Já jsem Svety a srdečně vás vítám. Je tu další video, odběry neodmítám. Lajky a komentáře jsou krásnými gesty. Super, že jste přišli na Svetyho cesty. Svetyho cesty jsou autem, pěšky nebo na kole, přes hory, přes lesy a nebo přes pole. Cesty ke splnění našich snů, po kterých tak toužíme. Žijeme jen jednou, splnit si je zasloužíme. Královský hrad Kašperk. Nejvýše položený královský hrad v Čechách. Hrad Kašperk, postavený z příkazu římského císaře a českého krále Karla IV., se nachází v malebném koutu Šumavy u nedalekých 3 kilometrů vzdálených Kašperských hor. Poznejte krásy a tajemství tohoto jedinečného místa a jeho okolí. Že toto místo má své kouzlo a nabízí krásné scenérie, o tom není pochyb. My se ale v tomto videu podíváme spíše na ta tajemství a místní pověsti, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Na rozvalinách hradu Kašperku se před dávnými časy zdržoval nějaký dřevorubec se svou ženou. Neměli děti a tak si oba snadno vydělali dost na živobytí. Jednoho dne jim ale sedlák, kterému lesy patřily, nařídil, aby káceli stromy na příkrém svahu. Tam ale bohužel jeden padající strom dřevorubcovu ženu zabil. Muž zůstal sám. Vedlo se mu špatně, protože 4 ruce vykonají více než 2. Naříkal často na svou samotu i bídu a kolikrát pro slzy neviděl ani na práci. Když zase jednou ráno šel do lesa, nalezl na cestě poražený strom, osekaný a odvětvený tak čistě, že by to sám neudělal lépe. Dal se tedy do práce a kmen rozřezal a rozsekal. A tak to šlo den za dnem. Jednou v noci ho probudil hlásek. Podívej se, kde máš pilu. Muž vstal, šel do komory, kde měl svoje nářadí a pila byla pryč, ale ráno visela zase na svém místě. Další noc ho hlásek probudil znovu. Vstávej a hledej pilu v lese. Tak vstal, sebral lucernu a šel do lesa na místo, kde pracoval. Spatřil velké množství světýlek, které poskakovala okolo stromu, a slyšel skřípání pily. Přišel blíže a uviděl, že jsou to samý skřítkové. Každý měl na prsou malou lucerničku a strom byl už do poloviny naříznutý. Jak mužičkové dřevorubce uviděli, zmizeli v lese. Poslední ale zavolal. Potřízni strom úplně, bude to tvé štěstí. Dřevař počkal do úsvitu, udělal, co skřítek řekl, ale nic nenašel. Žádné zlato ani stříbro, a tak pozbíral alespoň pár suchých větví, že si uvaří k obědu polévku. Když je doma rozlámal a chtěl vložit do kamen, držel v ruce samé zlato. Krásná, ale řekl bych, že spíše dětská pověst. Co si z ní ale odnést? Dřevorubce sice potkalo štěstí v podobě zlata. Co ale se zlatem? Děti neměl, o ženu tragicky přišel a zůstal úplně sám. Řekl bych, že větším štěstím by pro něj bylo, kdyby daní skřítkové včas odvrátili pád stromu na jeho milovanou ženu. Co si o tom myslíte vy? Dejte mi vědět v komentářích. Další místní pověst je o lesní matce. Nějaká Silka ze Žlíbku poslala své děti, děvčátko a chlapce, do Kašperských hor, aby odnesli nějaké věci její sestře. Děti se ve městě zdržely o něco déle, než měli, a když se vraceli domů, začalo se už stmívat. Vešli na lesní cestu pod větve starých buků a těšili se, že brzy už budou pod Kašperkem a to je domů jenom kousek. Šli dlouho. Zatím vyšel měsíc a v jeho světle děti poznali, že stojí zase na cestě z buky, odkud prve vyšli. Zkusili tedy jinou pěšinu, ale ta je tam přivedla zase. To už byla úplná tma. Fanouši, šlápli jsme na bludný kořen a teď musíme chodit v kruhu až do rána, naříkalo děvče.
Děti začaly volat o pomoc. Najednou spatřili, jak ze tmy lesa vystupuje podivná bytost. Prastará žena vysoké postavy, místo vlasů šedivý lišejník. Na sobě měla oděv z mechu a březové kůry. Klekálnice, čarodejnice, Volali děti. nebojte se mě. Povídala žena hlasem, připomínajícím šumění stromů. Já jsem lesní matka. Je mě už víc než 1000 let. Vám neublížím, protože nemáte nic špatného na svědomí. Také proto mě můžete vidět. Chodím po lesích a dávám pozor, zda lidé neškodí stromům a zvěři. Koho přistihnu, zle ho potrestám. Nikdy neví, odkud trest přišel, protože mě nespatří. Sklonila svou vysokou postavu k dětem, vzala je za ruce a pravila. Vím, že jste šlápli na bludné kořeny. Ty už zahubili mnoho lidí. Zavedli je do močálů nebo na skalní srázy. Pojďte se mnou, dovedu vás domů. Za chvíli uviděli děti vesničku a poznali domácí stavení. Když se chtěli se svou průvodkyní rozloučit, uviděli už jen její stín. Lesní matka zmizela v lese tak tiše, jak se z něj vynořila. Tak tohle byla taky taková spíše pohádková pověst, ale nebojte, tu nejlepší nechávám nakonec. Třetí a předposlední pověst vypráví o tvoru zvaném Šplhavec. Nějaký poutník zašel jednou do hradní věže, že tam přenocuje. Ranec si dal pod hlavu, hůl strčil do kouta a spal. O půlnoci ho zbudil Rámus. Podíval se z okna a uviděl, jak nad ním po hradní věži leze neznámý bílý tvor. Zavolal. Hej, ty, pojď dolů. Neznámý tvor se na zdi okamžitě otočil a lezl hlavou dolů směrem k oknu. Chlapík viděl ohavnou bílou lebku a prázdné oční důlky. Na nic tedy nečekal. Nechal ranec z holí ležet a pádil ven. Nedoběhl však daleko. Dostal ránu do zad, upadl a zůstal ležet. Zleknutí se už prý nikdy nespamatoval. Zapomněl, jak se jmenuje i odkud přišel. No, třetí pověst byla velmi krátká a řekl bych, že ji někdo sepsal spíše na sílu a dost pospíchal. Nicméně už se alespoň v této pověsti objevila o něco děsivější postava. Možná víte, že se na Kašperku a dalších místech v okolí, například u kostela na Mouřenci, natáčela pohádka Anděl Páně. Když ale přijde řeč na strašidla z hradů a okolí, úsměvy se rychle vytratí a vystřídá je mrazení v zádech. Poslední pověst vypráví o tajemné, podivné ženě. V lesích a na lukách kolem hradu se totiž objevovala tajemná, podivná žena. Říkalo se jí Sviza. Byla stará jako tento svět a krajem procházela prý už v pohanských dobách. Zjevení nejstrašnější a nejdémoničtější postavy šumavských pověstí předznamenávalo morové rány, zhoubné nemoci, živelné pohromy a neštěstí. Vychrtlá, vysoká a nekonečně stará, zahalená ve vlčí kůži s jelením parožím na hlavě procházela Sviza svým krajem. Nečekaně a neslyšně se před vámi mohla vynořit z přítmí lesa, z vlhké rokle, z bažiny či povstat z vysoké trávy. Její zjevení budilo děs a hrůzu a potkatý nebo jen zahlednout její stín mezi stromy přinášelo neštěstí, i když setkání bylo většinou pouhou předzvěstí budoucích chmur. Okolí Kašperských hor se duchy a strašidly jen hemží, přesto všichni zdejší bubáci mívali před Svizou patřičný respekt. Platilo to i pro pověsti. Žádná se nepokusila vysvětlit, odkud Sviza pochází, kde žije a jaký smysl její existence má. Traduje si jen to, že patří mezi démony schopné vysát člověku duši a že kdo jí pohledne do očí, ten na místě zkamení.
No a pro tohleto video už je to vše. Pokud se vám líbilo, tak budu strašně rád za lajky a hlavně komentáře. Pokud ještě nemáte odběr, tak to právě teď můžete napravit. Nezapomeňte zaškrtnout zvoneček, aby vám neuteklo další pěkný video a já se budu těšit zase příště. Mějte se báječně. Ahoj.